Ahoj! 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 Ahoj, hi! Tak já vás vítám u dalšího videa. Dneska vám ukážu, kam jdeme na výlet. Tady to jsou moji kamarádi. Vlastně Alionu tu už znáte. Tady tohle je nový spolubydlící Adrian. A tady tohle je jeho brácha Gabriel. Ahoj! A my mu říkáme Gabi. Biel. No a dneska vám ukážu, dneska jsme se teda rozhodli, že pojedeme na Cap Formentor. To je vlastně asi ty nejhezčí vyhlídky, co tady na Malorce máme. Takže až budeme tam, tak se vám zase ohlásíme všichni. Tak ahoj! Ale je tady hrozný vítr, ale jako úplně strašný, prostě já musím úplně držet ten mobil, aby mi prostě neuletěl. A tady vlastně dole za mnou, tak to je vlastně úplně taková propast, brutální a tam teda fakt jako, ty vlastně letají všude. Fakt až na ten vítr je tady fakt nádherně. Teďka už mi zase utíkají, tyjo. To se nedá, já chci prostě něco pěkného. A oni už jsou prostě někde úplně na konci, na druhém konci. To je nádhera. Ahoj, ahoj. Chips, ahoj. Tohle je vlastně závěr z druhé strany. Tady je jakoby taková zátoka. To je taky krásná, taková modrá laguna. A tady pokračujeme. Tak, teďka už jsme došli nakonec vlastně tady ty procházky. To je vlastně taková kamenná procházka, takové schodky. Za mnou. Tak vlastně vede po celé jakoby na délce těch hor, hor, takového jednoho vršku jenom. A teďka už jsem vlastně tady nahoře. Dělají blbosti tady kolem, že mi tady všude lítají vlasy. A tady za mnou, to je vlastně jakoby ta poslední propast. A úplně jakoby nejvyšší bod tady celé téhle hory. Gabi tančí. A další ohlášení bude tamhle z toho vršku. Tamhle vidíte, tady nahoře, tady tenhle vršek, tak tam teďka se vydáme autem. Tak uvidíme, jestli tam vůbec dojedeme. Sice ještě nejsme nahoře, ale museli jsme tady zastavit, protože tady je fakt nádherný výhled na pláž. To je vlastně takový zálivek. No a ještě právě máme cestu tam nahoru, teď tam vlastně nejde nic vidět, ale už tam skoro budeme. Takže to jsme jenom takhle zastavili prostě, aby jsme si natočili právě tady ten výhled. Tady máme auto. Dáme zgrabando, tío.
Tak už jsme dorazili až úplně nahoru. Já musím chytit dech, protože vlastně celé to stoupání až nahoru byly takové prostě velké kameny, které se musely jakoby tak vyšplhat, dá se říct. Takže teďka už jsme tady nahoře konečně a jsou tu zase krásné vyhlídky, překvapivě a jsme tady všichni. Všichni jsme to zvládli, když tak jako s odřenýma ušima, ale oni se tady teď fotí. Já nemůžu vůbec mluvit, jak jsem udýchaná. No ale teďka si jdeme udělat takové nějaké pěkné fotky na těch kamínkách vystoupilých. Takže jdeme na to. We ordered different drinks at the same bars. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos.